Takže já jsem Petr a vítám vás u dnešního videa. Dnes to je zase s Racing a dnes tady mám si půjdu na pomoc krásný volantík. Co jo, je něco jak PlayStation. Takže já vám to představím. Tu sim se jede dopředu, myslím. Tu sim se brzdí. Zde se teda vybírá. To dáme všechno zpátky. Tak. A myslím, že je to vlastně dopředu taky. A takže to nastavím. Takto. To sednu ještě. A to dám si toho. Voní. Co? Jo. Tak, už je zpátky. Ještě to musím dneska hodně bábě a ještě mi tu máma vysává hrozný kráva, takže jsem tady, že jsme byli minulé. Teda doufám. Vezmeme tuto autíško, dáme se mi. Automatik, to je lehčí. Tak. Ricek. Tak. Jdeme si to upravit. To je fakt ten hodně lepší. Ona je jako kotí. No dobré. Jaká bude barva teďka zelená? To je zlíce, kurva. Tyto lápky to ještě nesnáším. Já vás dostanu. To se dělá na plný perdě! O kurva. Ne! Proč ta tráva zpomaluje? Thank you.
tak korupta, je tak hrozná hra. Co jsi si to kupoval? Jak vedeme vývod? Chváty, nechci být. Já jsem vždycky po každém skladu závodě, já už to skončil šestý. To skončil aspoň třetí nebo čtvrtý. Ale šestý zase nikdy ne. Jsem dvě kola, lidi, jenom dvě kola. To musím něco dát ještě do toho. To je až tamhle, ne, to si říkám. Ty srdce, proč? Tyhle to máš tam. No, dostává se to na něco. Oh, shit. Shit. Oh, shit, oh, shit, oh, shit! Ne, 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 ne! Oh! Oh, ne, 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 ne! Už tam je pěšno, už tam je pěšno, já ho vidím! Ne, já se nepustím. Tamhle je. To ne, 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 ne. Já si bej druhý aspoň. To už si nám kolou. To by bylo toho dokonce závěda, tak jsme hodně dobrý. To je vlastně první, jsme první lety. Jsme až tam. To ale moc daleko ode mě není. To je taky rozdíl, to není. To já vidím, že už budu zase druhý. Za chvíli. Počkejte. Šeren jsem byl první. Myslím, že nebudu třetí. Za to, že jsem se tady tak, ty ful, že jsem se tady tak drásal, máme Silvestra, to je stříbrna, ty ful. Pustíme se video, jak jsem měl. Je replay, takhle tak tady jsme, tohle jsme jeli, já se dívejte, jsme jeli. Ten poslední jsme my. Tu tam jsme my. Jo, ale jsem měl tak mega radost. Doufám, že dostanu nový auto. Já jsem měl, tak se zabiju. Ale na ten... A já jsem druhej díky tomu first penisem. Teda bych jinak nebyl druhej. Podívejte, já jsme jeli krásně. Zatím. No ale tady jsme druhý. Jsme první. Jo, ale... Mě úplně bolí hlasivky z toho. To, a tohle auto není zase špatný, tyjo. Spodějte, jak jede.
taky díky tomu vánočku. Dobrýmu. Protože jinak bych nevyhrál. No a tady jsem to nasral. Tohle já nesnáším. Ale vyplatilo se to. To ještě, že mám ten vond, tyjo. Hele, tady jsem první už. To je jedno, vás to určitě už nebojím, tak to přepneme. Exit replay. Exit. Start game. Single players. One player. Professional. No! Takže já se s vámi pro toto video loučím, pak se vám video líbilo, můžete, jenom si určitě nezapomeňte dát like, pokud ještě u mě nemáte odběr, dejte odběr, a já se s vámi budu loučit dalšího krásného videa. Já budu s váma těšit u dalšího videa. Čau.